Dnešní rozhovor natáčíme v horoškole Libora Uhra na Starých Hamlech ve Skydech. Dobrý den, Libore. Dobrý den, Lucie. Jak jste se dostal k horolezectví? Vedli vás k tomu rodiče, nebo jste se sám k tomu tak dostal? Takže já jsem se k horolezectví dostal, když to mám říct upřímně, tak ten sport na mě tak trochu zbyl, protože vlastně od mládí jsem dělal spoustu sportu, klasický venkovský sport byl fotbal, kde jsem hrál za žáky v Řepištích, potom za Dorost. Zkoušel jsem i trošku hokej, pak jsem dlouhou dobu jezdil na koních. Jezdil jsem vlastně parkourové skákání. No a někdy kolem 16. roku jsem začal dělat folklorní tanec. Takže vlastně jsem asi do 25 let vůbec neměl ani šajnu o nějakých vysokých horách a už vůbec ne o horolezectví. V podstatě, když Josef Rakoncej poprvé vylezl na K2, tak já jsem měl asi 13 roků a vůbec jsem nevěděl, že nějaká K2 existuje. A jaké byly vaše myšlenky, když jste lezl na K2? Představoval jste si, že něco na vrcholu, třeba nějaké občerstvení? Tam vlastně ten výstup je celkem náročný a zdlouhavý, takže když mám říct upřímně, tak jsem byl tak vygumovaný, že jsem vlastně nemyslel skoro na nic. Tam se všechno omezí na ty nejzákladnější potřeby, jako je přežít, prostě najíst se, udělat potřebu a vlastně všechny ty smysly se soustředí na to nejprimitivnější, nejzákladnější, a to je vlastně přežít. Uhum. A co první myšlenka nahoře? Těšil jste se, až se zase dolů? Na co jste se těšil? Tak jako když si mám vzpomenout na to, co na to člověk myslí, tak není to jednoduché se na to vzpomenout a vůbec si to vybavit, protože člověk má v hlavě spoustu emocí, spoustu takových různých nálad, myšlenek, všechno se to takhle mele dokupy, takže tam nahoře člověk nějak nemá moc času uvažovat na něco, no. Na něco konkrétního. Vlastně první myšlenka byla ta, že už konečně skončila to utrpení, ty muka jako související s tím výkonem, s tím výstupem a potom samozřejmě nějaký nával emocí. Tam se člověk normálně rozbrečí a potom si uvědomí prostě, kde se nachází, v jakém místě a potom přežije takový ten úplně živočišný put sebezáchovy a člověk začne utíkat dolů, protože ví, že je na špatném místě, ve špatnou dobu a že tam nějaké dlouhé zdržování ohrožuje život. Takže na vrcholu jsme byli asi 14 minut a začal útěk dolů. A tak jak probíhá cesta taková, co jste konzumoval, nebo co jste pili, asi vodu? Ne? Tak samozřejmě v té nadmořské výšce nad 5000 metrů obecně celé to tělo chátrá. Vlastně všechny ty systémy v těle v podstatě začínají pomalu kolabovat. Ať už je to prostě trávení nebo vlastně veškeré ty systémy v těle začínají pomalu selhávat. Člověk tam v té vysoké nadmořské výšce musí být co možná nejkratší dobu. Takže co se týče jídla, tak je opravdu velice těžké do sebe cokoliv dostat. Vlastně všechno se to omezí na úplně ty nejzákladnější věci, jako je příjem cukru a vlastně příjem toho nejrychlejšího paliva a v podstatě tělo odmítá jíst cokoliv, s čím by se muselo nějak trápit při zpracování, takže tam nějaké maso člověk vůbec nepozře, není chuť k jídlu a vlastně člověk se musí nutit k tomu, aby přežil, aby
vlastně dodal tomu tělu nějakou energii. Je taková matematika, že když vím, že vlastně chci přežít celý den, tak do sebe musím dostat nějaké džauly a vlastně dá se to i spočítat, že abych přežil, tak do sebe musím dostat tuhle čokoládu a tyhle dva gely, jinak vlastně to tělo prostě selže a skončí. A kolik tak ubytek váhy za ten výstup nebo? Tak co se týče té energie, tak samozřejmě pro to tělo je nejlepším zdrojem energie je, že vlastně ono požírá samo sebe. Takže vlastně to tělo vlastně začne spalovat vlastní svalovou tkáň. Takže ten úbytek svalové hmotnosti je zhruba 10 až 12 kg. Tak rychle to potom nabíráte? Naberete to rychle nebo trvá rychleji, než se aklimatizujete? To tělo má takový ten efekt jakoby vrátit se do původního stavu, takže po té době to jsou takové záchvaty žravosti a ten člověk prostě by sežral úplně všechno, na co by viděl. Takže když bych po expedici viděl tady tuhle mísku koleček, tak už by tady nebyla a na to bych snědl všechny ogurky a prostě úplně všechno. Jako člověk vidí potravu, tak ten půdový reflex je prostě pozřít to a natlačit to do sebe, takže člověk celkem rychle nabere zpátky tu hmotnost, akorát, že to jsou tuky a není to svalová hmota a potom začne znovu to kolečko jako přeměnit ty tuky na svaly a to je ta dřina. A co třeba nějaký talisman? Máte nějaký talisman? Měl jste ho sebou na expedici? Tak talisman mám vždycky sebou. Je to taková prostě takový jakoby křížek, takže samozřejmě talisman. Ten výstup nahoru mě doprovázela plyšová želva, kterou jsem dostal od Katky, od dcery. A mám samozřejmě různé takové řemínky, řetisky pro štěstí. Je to důležitá součást každého výstupu, být psychicky v pohodě. Jo, a jak probíhá, jak jednak fyzická a psychická příprava? No tak psychická příprava, fyzická, jako na tu expedici víceméně se musí trénovat jakoby dlouhodobě a celou tu dobu, takže se nedá říct, že bych si řekl měsíc před expedici, teď začnu trénovat a půjdu na kopec, takže to vychází z celoročního jakoby pohybu a celoroční přípravy, takže víceméně ta příprava trvá pořád, akorát před tou expedici se to vlastně jakoby většinou umocní a zintenzivní ta příprava. A zůstává vám třeba nějaký zvyk z expedice, třeba spíte doma ve stanech? To ne, tam si to užiju vždycky dosyta, takže snažím se jako před tou expedici být asi tak nejdůležitější je být co nejlépe jakoby fyzicky natrénovaný, i když vlastně vždycky toho tréninku může být více, tak nikdy člověk nemůže říct, že teď je dokonale připraven na expedici na 8000, vždycky se dá natrénovat víc a lépe, ale vlastně v rámci těch podmínek a okolností, za kterých člověk funguje, tak se snaží jakoby co nejlépe se připravit a asi nejdůležitější před samotným odjezdem je být naprosto zdravotně v pořádku. Musí být dolečené všechny nějaké i malinké mikrozranění, takže aby si tam člověk nepřivezl třeba nějaký zánět zubu nebo nedolečený kašel nebo nějaký zánět ledvin nebo cokoliv, co by ho mohlo tam potom v těch oblastech, kde není snadná lékařská pomoc, tak tam to může ohrožovat váš život. A ta psychická příprava? Ta souvisí s tou fyzickou přípravou. Čím je člověk lépe připravený po fyzické stránce, tím si více věří, tím je vlastně jakoby psychicky v pohodě a samozřejmě není dobré tam odcestovat v nějakém špatném psychickém rozpoložení. A co třeba nějaké zranění? Měl jste zranění? No tak zranění. Člověk vlastně za tu dobu, co dělá, chodí po horách, tak si určitě přivodí spoustu defektů. Mí se vlastně vlečou ty dlouhodobá zranění, co jsem měl při popádu v Tatrách, takže kotník není úplně ideální. 8 zlomených žeber, taky
způsobil vlastně, že ta levá polovina hrudníku se hýbe trošku méně, takže mám asi o litr menší objem plic a s tím se člověk musí trošku už potom naučit žít. Riskujete rád i v jiných oblastech života, nebo jenom je to horolezectví výjimka? Se snažím jakoby neriskovat, nebo to riziko se snažím vždycky stahovat na minimum, když vždycky nějaká objektivní část rizika tam je a vždycky člověk musí to přijmout, protože bez toho to nejde. Kdybych nechtěl vlastně vůbec riskovat, tak bych musel prostě zůstat doma. Ale i na těch 8000 se dá jako rozlišit, jestli půjdu takovou jakoby bezpečnější cestou, nebo budu zkoušet totální harakiri. Co vás vedlo k založení horoškoly? Tak my jsme vlastně, nebo já jsem chtěl založit takovou nějakou školu, kde by vlastně obyčejní lidé si mohli vlastně vyzkoušet ty různé venkovní outdoorové aktivity, aby jsme mohli dělat různé kurzy, přípravné tréninkové kempy pro různé skupiny lidí, ať už jsou to studenti nebo různé fotbalové, hokejové týmy. A z toho to prostě vyplývá. Člověk chodí po horách, hýbe se, baví ho ten pohyb a ten pobyt na tom čerstvém vzduchu. A když tohle to všechno chce provozovat, tak je klíčové mít nějaký dobrý prostor nebo ubytování někde v centru těch hor, takže Staré Hamry jsou úplně ideální lokalita, kde vlastně jsme úplně v srdci Beskyd, uprostřed vlastně v krásném prostředí s čerstvým vzduchem, kde to máme kousek na smrk, na Lysou, na sjezdovky, ke skalám, tak si myslím, že je to úplně ideální. Aha, a pro vás jsou tady hory, nebo pro vás možná kopečky v Beskydech jednoduché, nebo? Tak já si nemyslím, že Beskydy by byly jednoduché, protože spousta lidí si myslí, že aby mohli chodit po 8000, že musí bydlet někde v Himalajích, což je nesmysl, že vlastně si myslím, že dokladem toho je i to, že my jsme trénovali tady v Beskydech na Lysé hoře a odjeli jsme na expedici na K2, takže si myslím, že pro fyzickou objemovou přípravu jsou Beskydy naprosto ideálním pohořím, kde se dá krásně potrénovat. Bojíte se něčeho nebo máte něčeho strach? Tak každý člověk by se měl bát těch hor, protože kdo se nebojí, tak většinou moc daleko nedojde. Ten takový zdravý respekt je důležitý pro to, aby člověk se vyvaroval těch chyb a nedělal takové nějaké šílenosti. To jsme si teď vlastně potvrdili, když jsme šli na zimní soustředění do Tater. Šli jsme na Brnčalovou chatu a vlastně ve špatném počasí se náš jindy hodinu a půl trvající výstup změnil v 4,5 hodinové prostě bloudění ve sněhové vichřici a motali jsme se asi 500 metrů od chaty a vůbec jsme nevěděli, kde jsme. A tam už začínalo být jakoby hodně, hodně nebezpečné, když začaly docházet síly, někteří začali promrzát a byli jsme v podstatě 300 metrů od chaty a nemohli jsme ji najít v té vichřici. A to člověk bloudí vlastně v Tatrách, kousek od chaty, v místě, kde byl 100krát a jdete tam po 101. A je problém. Takže všechno je to o počasí a ty hory není dobré podceňovat. Třeba kolik stojí taková expedice, nebo jak scháníte sponzory? Tak samozřejmě, že expedice na ty nejvyšší kopce jsou náročná záležitost finančně. Ideální stav by bylo, kdybych měl nějakou bohatou firmu nebo měl nějakého bohatého sponzora a nemusel bych řešit finance. Bohužel tam nejedu, většinou na ty expedice nejedeme za vlastní peníze, ale ty finance se musí nějakým způsobem poskládat z různých zdrojů. Většinou jsou to sponzoři, partneři, kteří nám dávají finanční nebo materiální pomoc a bez nich by to prostě nešlo.
A co rodina? Jak jsi se třeba seznámil se svou ženou? Tak... Na horách? Na horách to nebylo. My jsme se seznámili s Katkou vlastně v souboru, ještě v dobách, kdy jsem o horách neměl ani ponětí. Tancovali jsme oba dva ve folklorním souboru a tam jsme se seznámili. No co děti jste? Pyšní na ně? Co dokázali? Tak určitě. My jsme vlastně od mala se snažili naše potomky vést ke sportu a tahali jsme je na hory, když to bylo mnohdy to bylo náročné, protože takové to klasické nedělní ráno, kdy všechny děti sedí u televize a dívají se na šmouly nebo co tam je. A když my jsme začali vždycky balit věci na hory a termosky a oblikace, tak taková, to si vzpomínám vždycky. Tak jednou to bylo, že proč zrovna my nemůžeme být jako normální rodina, proč musíme pořádně nechodit? Tak to si vzpomínám, že to bylo jako, samozřejmě, tak v tom věku je dobré trošku přitlačit a ty děcka vést tomu. Takže jsme s Katkou i s Dominikem od mala chodili na Lysou a po horách a vedli je ke sportu a oba dva si potom vybrali ten svůj směr. A co vaše novorozená Kristýnka? Kristýna, to se uvidí, jak na tom bude, jestli to bude bavit, možná, že to bude intelektuál a že jí třeba sport nebude nic říkat, uvidíme. Necháme to. No. Určitě se budeme snažit jako vést ke sportu, ale když by se jí to nelíbilo nebo chtěla dělat něco jiného, tak to nebudeme lámat přes koleno. A co chystáte v nejbližší době nějaké výpravy? No tak my se teď chystáme na expedici do Nepálu, na myslím, 7. nejvyšší vrchol světa na 8167 metrů vysokou Daulagiri. Odjíždíme asi 8. dubna, tak máme zhruba 1,5 měsíce ještě na přípravu a pak se uvidí, co bude dál. A jak vás v tom podporuje rodina? Tak já si myslím, že zázemí v rodině je vynikající, že rodina už si na to zvykla, že vlastně občas odjedu na tu expedici a samozřejmě, že i oni mají vždycky strach a já se snažím, aby se báli co nejméně. Tak se snažím vždycky vrátit včas. Dnešním hostem byl horolezec Libor Uher a někdy příště, nashledanou.